Dobrý den všem, v tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Odmítnutí je jen iluze, není důvod, abyste se vzdali. Jedním z nejčastějších strachů, které nám brání dosáhnout v životě, co chceme, je strach z odmítnutí. Strach z toho, co si pomyslí druzí a že budeme vypadat hloupě. Je důležité si uvědomit, že nemusíte dělat to, co nechcete a dokážete udělat to, co chcete. Pamatujte si, že odmítnutí je jen iluze a když chcete být úspěšní, musíte se s odmítnutím naučit vypořádat. Jak na to se dozvíte právě v tomto článku? Teď už na nic nečekejte a klikněte na odkaz pod videem. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!